střehu, jo? Znáte to? Střeh, takhle všichni děláme. Tak, střížíme meče uprostřed. Jak to držíš, to není pistole, to je meč. Jo, no jo, tak se podívej, no, to je ještě jaký pážek. 3, 2, 1, boj! Dám, kamarádi. Na kočí dobrý. Litý? To je litý, jo. No ale mám litý skupiny. Ne, dobrý. Jsem s tou dronou. Měli by kanout přihlížejícím jako. Jo, kinout přihlížejícím. Jo, kinout. Řadit, takže první půjde Johanka, pak půjdou rytíři, rytíři vědí, jak mají jít a pak půjdeme my plex nakonec. No? Třemšína. Přátelé mi říkají Svinda. Švindl? Svinda. Svinja? Svinda! Ne, no, dobře, chápu. Stejně jako tvoje paní, pocházím z rodu Buzicu. Hele. pardon. Dost žertování. Pust mě k mojí neteři, ať se s ním můžu pořádně vypořádat. Thank you.
No já tě neslyším, jak jsi to říkal? Mikuláš svině ze Vstřína! Mikuláš ve Vstřemšína! A nebo tak? Jsi to ty, strýčku. Dlouho jsme se neviděli. Jsem to já. Svině. Ale nevím, jestli se ještě můžeme zvát příbuznými. Když jsi si vzala toho heretika husického, Jiřího z Poděbňa. Ten, jehož nízká chátra zničila můj hrad. A neskutečně málo a zničila i můj rok. Jak se opovažuješ? Trhán s Třemšínami tu spituje svědomí. Tak mluvíš o svém králi. Mám zapomenout na to, že jsi má přízeň? Hněvat. Vždyť ty bratrovražedné války si vybrali hrozivou daň. Což už nebylo dost půtek. Což není právě sňatek mezi rody dříve nepřátelskými novou nadějí pro naši zem. Odpust mi, Johanko. Víš, že jsem palice dubová. Bojovník, který prodrsne slovo nejde daleko. Páni rytíři, prosím, doprovoďte sem k nám vzácnou paní Marii Mocovou. Paní Marie Mocová, přáteli zvaná Pampeliška, všemi lidmi oblíbená, byla vybrána lidem rožmitálským za svoji odvahu, kterou prokázala už v dětství v době druhé světové války. Milá paní Marie, z celého srdce vám děkuji za všechno, co jste pro lidi udělala a předávám vám řád královny Johany. A žádám rytíře, aby předali vzácným paním rožmitálským květiny. Žele, díky a zdravíme do hoře. Díky. Je nám nesmírností a poděkou se s vámi obět Vánoce vidíti. Pozdravit ji. Královno, já vám bez družiny a sám přináším dary a pozdravy lidu z obce Koupě. Thank you.
Barunka byla mnohdy líná a říkala, ale babičko, co pak je o jedno pírko. Z toho ji babička ale hned kárala. Dobrá hospodyňka má pro pírko i přes plot skočit. Tak o tom je tady ta soutěž. Lehce vymlátím. Tak doufám, že to nestane. Snad ne. Tak jo, tak já tě poprosím na startovní lavičku. Tak. Já se vám dívám, že jste do toho šli. Ne, to je super, že? Že školu bavili na stejném místě. Třeba, nebo oba dva jdou do cíle, může se stát. Já bych třeba jako... 3, 2, 1... 1! Nepouštět. No, zkoumáme, jak na něj vůbec. Na tu bestejtě školu. Tak, no, hezký, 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 čas je, čas. 1.23. Skvělý. Tamhle jsou, na stole. Vejce, šup, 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 pojďte, jedeme, to musí odsejpat teď konu, pojďme. Tak můžeme? Pokud správně, 3, 2, 1, dobrý den. Zdrav pánbu. Blíží se bouška, vidíte? Nepovídej, ale no jo, čoveče. Vidíte to? Ještě, aby mi to poslouklo úrovnou. Hršiškou na sedmětu. Ty, je to tam? Tak, Můro, jedna! Tak, neu... a nenech se chytit hrozně. Číst to neumí. Jedeš, jedeš. Pírko, má pírko. Jedeš mi v bod. Drží spoky. Tak a do kopce. Pojď. Čas neúprostně běží. Tak a blížíme se k cíli. Pojď na to druhou, na to druhou. Je to tam. Jen aby nepřišli kroupy. To by bylo požít. Soused už jí ale má. Utíkej. Utíkej. A je tady! Ne? Vejce se rozsypaly. 3, 2, 1, běž! Hezky. Tady někdo profík ve zvedání kanců. Vypadá dobrý čas, hodně dobrý. Přesně pod postel, no to je výborný. Ží a kancem plás ho stop!
1:18. Tak co, jaký to bylo? Těžký. První místo a s tím i poukaz na večeři pro dva do restaurace Romance získává Alžběta Bartáková. Gratulujeme! A podobní jiní lidé. A také hudba, které se říká jazz, jak jsem to říkal, je jí přesně 100 let. Tady už to hoří celý. Takže já ustupuju a nechávám prostor uskupení Fire Lovers.